To jo, 1500 lidí, tak to je mazec. Protože jsem si ten potrat vymyslela. Já jsem o tom potratu lhala, já jsem nikdy nepotratila, protože to, co bohužel bejvalej řekl veřejně na streamu, tak je to pravda. Já ani nemůžu potratit, protože je mi to ostuda ve 31 letech se k tomuhle přiznávat, proto to budu v dubnu řešit na gynekologii. S mým problémem, co mám, proto jdu na gynekologii, to bych musela být panenka Marie Svatá, abych otěhotnila. Nejde otěhotnět ještě, bohužel. Já vím, že to je ostuda skoro ve 31 letech, ale prostě proto jdu v dubnu na gynekologii, aby se to vyřešilo a abych už nebyla, já to řeknu normálně, to slovo, jo, zlato, teď se na mě nezlob, ale já jsem bohužel jako i znamení tadyhle to slovo. Ale prostě, panenka, budeme upřímní, je to ostuda ve 31 letech, já se za to stydím. Že já bych v budoucnu chtěla mít miminko, a že s tím problémem, jestli ho nezačnu řešit, nikdy těhotná ani nebudu. Ani nebudu prostě žít normální život. Takže proto přítel mě odveze do Příbrami na moji gynekologii, teda do Příbrami. Já v tom mám bordel. Mě odveze můj přítel, protože tam mám svého skvělého gynekologa a musím se prostě na gynekologii nechat vyšetřit. Bohužel, musím. Jestli jsi mi něco poslali, já nemůžu stopovat stream, protože lidem se to pak seká. Je to něco důležitého? Jo. Takže, holky, máte pravdu, měla bych jednou za každých půl roku chodit na pravdu. A abych mohla prostě normálně žít sexuální život, budeme upřímní, protože mi to taky spousta lidí píše, že ten chlap se mnou prostě nebude, když nebude i sexuální život v tom vztahu, nebude s holkou, s kterou nemá i po té stránce vztahu sexuální život. Dokopala, objednala jsem se i k psycholožce, takže budu s psycholožkou řešit svůj psychický problém, jo. A proto jsem se chtěla všem maminkám, všem tatínkům, co při těch ženských jsou, omluvit za to, že jsem lhala o potratu. Byla to velikánská chyba. Chtěla jsem se omluvit, to je velikánská chyba, protože mi to řekl pan záchranář a ten o tom, co jako mi odběry, nic. A na psychiatrický ambulanci, kam mě odvezli, taky mi neudělali odběry nic, panickou ataku. Já se omlouvám, že jsem lhala o tom, že mám panickou ataku. Ale mě to řekl záchranář sanice, jak mě odvezli tenkrát z té hospody, jak jsme se hádali s bejvalým. A řekl mi to psychiatr na pohotovosti. Ale jak oni to můžou vědět, když mi neudělali odběry? Máš jenom strach. Neučiši! Děkuju za pusinku. Kolik vás tady je? 2600 lidí. Prostě jsem se chtěla omluvit, protože prostě mě to je trapný. Přítelovi prostě začínají psát, no, opravdu nemají prostě psychické problémy. A to já nechci, tohle to já jsem nechtěla. Já jsem těm nemocným lidem, co mají plácnu rakovinu, mají doopravdy panické ataky, doopravdy mají prostě migrény a tak dále. Já jsem nechtěla, já jsem těm doopravdy nemocným lidem nechtěla přivodit psychické problémy kvůli mě. Já jsem to... Já jsem tohle nechtěla, já se moc omlouvám. Vymýšlela potrat, byla to největší chyba, co jsem mohla udělat, vymýšlet si potrat, vymýšlet si nějaký diagnózy, když jsem dlouho nebyla u doktorů na vyšetření. Proto jdu mít náročný měsíc, protože jsem objednaná na gynekologii, jsem objednaná k paní psycholožce, ještě se objednám k psychiatrovi. Jo, si to nepamatuju, já těch doktorů mám strašně moc. Jo, ještě se musím objednat k oboďákovi na ten duben a ještě se musím objednat na kardio, kam musím s tím srdíčkem nemocným chodit a ještě se musím objednat na oční, na alergologii ještě a to je asi všechny doktory, co já navštěvuju. Mocným lidem jsem se chtěla omluvit, že jsem si vymýšlela potrat, že jsem si vymýšlela panické ataky, že jsem si vymýšlela ty choroby a já bych vám tady chtěla něco ukázat, protože mám alergii, až najdu tu zprávu. Jo, ještě vám chci přečíst, že doopravdy nekecám, tady mám zprávu z neurologie. Jo, vidíte, ještě na neurologii se objednám. Já opravdu mám neepileptický záchvaty, já vám opravdu nelžu, já mám neepileptický záchvaty, neurologie.